měsíce. Muži i ty rohoče, a to všechno protože na dny, na kráte, udržené sluchátko. Taky jedno zvířátko. Víš co, Máhu, že svý starosti přenechám k tobě zase mě, jo? Páčku, člověče, jsem tady leží, jako láta, Xavírovi konec, trlala, trlala, a pan ty pobočil jako šílenec. Celému 8. ročníku i části pedagogického sboru, který je teď totálně fyzicky vyčerpán.